se zapomne. Tak, Lindo, pojď tady. Taky tam právě stále. To je na prčetá. Zabavu.
Do Baťova jede. To mamka bude jen rado. Mamka by to neznamala. To je freťák, jak se nedí. To je chlap? No, tak se nedí. Super! To jsem chtěl zkrátat! Nevadí, nevadí, dáme další. Neboj papírek! Neboj papírek!
Okno zavírám, najednou.